Tohle jsou 4 nejčastější chyby, které u svých pacientů vídám v ambulanci, pojďme se na ně podívat. Používání té správné léčby na akné, tedy například retinoidů, ale nepoužívání SPF a mačkání si pupínku. Druhou velkou chybou je chození na mražení bradavic, když se o to člověk nestará doma. Po pomražení bradavice je samozřejmě správně nechat to dohojit, ale potom je opravdu potřeba odstraňovat tu zatvrdlou kůži, aby jsme se dostali na spodinu té bradavice, kde sídlí ten virus a ten tekutý dusík mohl opravdu fungovat. Třetí obrovskou chybou je spoléhání se pouze na botulotoxin v léčbě vráse. Aby ten výsledek působil přirozeně a byl dlouhodobý, je potřeba do toho zapojit celý komplex věcí. Správné aktivní účinné látky, vedelná fotoprotekce a taky ostatní procedury, které pracují s kvalitou kůže. Čtvrtá velká chyba je užívání antimykotik na plíseň nohou, ale nedodržování režimových opatření. To znamená řádná dezinfekce obuvy, praní ponožek na více než 60 stupňů, dezinfekce koupelny a samozřejmě nošení nějakých pantoflí ve veřejných šatnách a na koupalištích. Jestli tě zajímají další chyby, které vídáme ve své ambulanci, věci, na kterých třeba ty můžeš zapracovat, dej mi odběr a já určitě udělám další díl.